Tak ahojte všichni, já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát se ke mně dostala taková otázka, jak vlastně si pořídit Planet Zoo, protože máme spoustu videí o Planet Zoo. Pro mě je to perfektní hra, já ráda hraju Planet Zoo, ale je fakt, že není to jen tak obyčejný, že si otevřete prostě internet a začnete hrát tu hru, musíte udělat nějaké kroky k tomu, abyste ji získali do svého počítače, takže pojďme se podívat, jak na to. A když si tady v Google dám Planet Zoo, tak se mi tady objeví tady nějaký prostě počteníčko, tady mám Planet Zoo Simulation Run Wild. Takže je to simulátor, Planet Zoo je prostě hra, kde si můžete stavět svoje zoo a tak podobně. Takže tohle jsou oficiální stránky téhleté hry. Buď si to můžete koupit přímo tady na stránkách téhleté hry, ale o co jde? Proč o tom vůbec natáčím video? Planet Zoo je hra, která potřebuje, abyste ji hráli přes nějakou platformu. Tady to jsou vývojáři Frontier, kteří prostě vyrobili a vyrábí tuhle tu hru, vytvářejí, ale potřebujete nějakou platformu, na které tu hru budete hrát. To znamená, tady je podporovatelná platforma Steam. To znamená, pokud vy v počítači nemáte tuhle tu platformu, musíte si ji nejprve stáhnout. Ta ikonka vypadá asi takhle, téhleté platformy, a to je prostě takový portál, kde vy si můžete nakupovat hry a hrát je. Takže když já půjdu do Google zpátky, Google, napíšu si tady Steam, takže tady máte Welcome to Steam, tady si kliknete a tady nahoře máte nainstalovat Steam. Budete muset, pokud chcete hrát Planet Zoo, prostě některé ty simulátorské hry nebo simulátory prostě potřebují tyhle ty platformy. Takže nainstalujete si Steam, což je vlastně tady tohleto. Jo. Vidíte, že tady mají prostě už spoustu her, nějaký slevy, bla bla bla. A tohle to bude prostě jakoby takový váš portál. Můžete si to potom uložit na plochu, tu ikonku, a vy tady budete vědět, když si to potom otevřu. Když si otevřu tu moje, občas to trošku trvá, když se vám vždycky vyhodí nějaká tabulka se slevama, reklamy, že jo, podobně. Vy musíte si tam založit účet, tady někde nahoře bude založit účet, vytvoříte si nějaký jméno a e-mailovku, myslím, nic jiného tam není potřeba, možná v tom e-mailu, já už si to dlouho nepamatuju, jak to bylo, ale maximálně v tom e-mailu, jo, potřebujete jak to akorát aktivovat, že na něco kliknete. Takže si založíte účet na Steamu a potom můžete tady jít do kolonky obchod, tady si najdete Planet Zoo. Tady vidíte, že už vám to vyhodilo a tady jsou všechny ty balíčky nebo všechno, co Planet Zoo momentálně nabízí. Takže tady máte nějakou, vidíte, že já už to mám všechno jakoby nakoupený, co se týče Planet Zoo. Takže ta cena asi té základní hry je 44,99, nějaký 45 euro. A pak jsou tady balíčky. Nebo tady máte Ultimate Edition, tam by mělo být snad. Jo, tak vidíte, tam bude, tam toho bude hodně. A když vlastně si, jo, takže tady to máte možnost, pokud byste chtěli, tak tady ten Ultimate balíček, to je vlastně jeden nákup, jo, a máte to za nějakých 192 euro. Takže vy musíte vlastně udělat první krok, nainstalovat si Steam, a za druhé tady si koupíte prostě tu hru. Klasicky, když budete chtít třeba jenom tu základní hru napřed, vyzkoušet si to, kliknete na to, tady máte produkt, dáte tady přidat do košíku. Já to tady zkusím přidat do košíku. A tady, já tady, mně se to samozřejmě zobrazuje, že já už tu položku vlastním, takže já ji nechci. Ale vy tady budete mít klasický pokračovat v nákupu, zakoupit a projdete klasickou platební nějakou bránou, no,
většinou ono to chce tam nějakou kartu, takže pokud jste ještě nezletilí, tak požádejte rodiče a tak dále a tak dále. Takže to je první věc, ovšem, co já vždycky říkám, většinou i když vyjde každý balíček, já nakupuju Planet Zoo na úplně jiným portálu, ale hraju to tady přes Steam. Protože na jiném portálu, kde prodávají ty hry, většinou mají slevy a je to levnější než tady přímo na Steamu. Proč to tak je, to nevím, prostě Steam je Steam. Ti to mají vždycky všechno drahý, i když tam mají občas nějaký slevy, oni když jsou prostě, jo, teď to vypadá, že tady mají slevy 15%, ale na těch druhých stránkách, kam půjdeme za chvilku, tak tam mají třeba 40% slevy, někdy 50% slevy, jo, a tady většinou jsou ty slevy tak maximálně, když jsou nějaký svátky nebo já nevím co. Kde teda je levnější nákup, a to je Instant Gaming, to je taky takový portál, něco podobného jako Steam, ale není tady možnost přímo to tady hrát, tu hru, tady prostě si ji můžete zakoupit, nejde to i tady přímo hrát. Takže tady vidíte, že jsou tady úplně jiný ceny a tady máte třeba Planet Zoo Deluxe Edition, to znamená, že to je základní hra plus nějaké přídavky z nějakých balíčků, jo. A ta vás vyjde na 258 korun, ne euro, jo. To je všecko v korunách. A tady když se podíváte fakt na ty slevy, 40%, 67, 72, 67, 81 dokonce. Tady na základní hru, bez těch přídavků je to 208 korun. Tady je nějaký přídavek 50 korun. Jo, tam jsou třeba přidaný nějaký, pár nějakých zvířat, pár položek a tak dále. O tom to je. A pak jsou teda ty balíčky, které si postupně dokupujete, ale vidíte, že snad nejmenší slevu má tady tenhle ten balíček, to se jmenuje Mokřiny, Wetlands. A ten má jenom 19%, jako. Jinak tady ty slevy, toto na Planet Zoo nikdy, teda na Steamu, toto na Steamu nikdy nenandete tady tyhle ty slevy. Konkrétně teď za 200, abyste si koupili tuhle tu hru. Když jsem si kupovala, myslím před 2 lety, když jsem začínala, tak nevím, jestli to stálo kolem 5 kila. Nebo tak nějak, nevím, nechci kecat, ale jako jo, to je jako velká sleva. Takže teď je úplně super čas na to si to nakoupit. Přijdete sem, kliknete na to a tady vidíte, že samozřejmě zase projdete. Tady vidíte, že to je pro Steam, tady tahle hra. Digitální download, nebo nedostanete žádný CDčko, je to prostě digitální download. Tady si nacvakáte, jestli to chcete pro PC nebo pro konzoli, dokonce teďka tento rok oni jim vyšla už konzolová verze, to znamená, že to můžete hrát i prostě na konzoli, ale já si to nedokážu představit, jak s ovladačem prostě tohle to hrajete, ale někteří třeba, když s tím začínají, tak co by ne. Ale já to samozřejmě radši hraju na počítači, protože tam máte lepší manipulaci s tou myší. Tady si pak můžete vybrat verzi, jestli chcete tu standardní nebo tu rozšířenou s nějakým tím bonusem navíc. No a dívejte, původní cena 1095. Takže ani ne 500, ale 1000 by stála normálně, teď za 200. Já teda nejsem žádný hokinář, ale nekup to. Takže takhle, tady si to dáte do košíku, zase plnete nějakou platební bránou a to vám vygeneruje kód. Tady prostě, když projdete tou platební bránou a jak budete mít zaplaceno, to máte během, já nevím, 2-3 minut. Tam to vygeneruje takový kód. A tenhle ten kód vy si zadáte do Steamu, protože to je hra hratelná na Steamu, přejdete na Steam. Tady dole máte ikonku přidat hru. Dáte aktivovat produkt ve službě Steam. A vidíte, že tady už máte tady tohleto druhý. No a tady máte prostě ukázky těch kódů, jaký to je. Tady ten prostřední, tohleto bývá z toho Planet Zoo.
Takže 4, 5x5 čísel. Tady si skopírujete ten kód, dáte tady potvrdit, to co je tady teďka, tady nemám žádný kód, dáte potvrdit a vám se tady, do tohoto se vám nainstaluje ta hra a můžete ji potom najít tady ve své knihovně, jak tady máte už svůj účet, tak tady se vám bude zobrazovat hry, které vlastníte. No a tady vlastním několik her. Některé hry jsem prostě dostala, ty já ani nehraju, jako tady toto Rush of Glory a World of Warship. To jsou takový jakoby bitevní, to já vůbec nehraju. Nicméně tady máme Planet zde. A tady, když si na to kliknete, tak tady máte vlastně ten portál na tu hru. Tady kliknete a můžete začít hrát. Vezme vás to přímo do hry a takhle vlastně vy si pořídíte hru Planet Zoo. Není v tom žádná složitost, kromě toho teda, že nesmíte zapomenout, že potřebujete tu platformu Steam a potřebujete si někde zakoupit tu hru jako prakticky. A to vám teda doporučuji na Instant Gaming, protože je to tam levnější. Na Instant Gamingu dostanete po zaplacení kód. Ten si aktivujete na Steamu, dole v tom rožku přidat hru, hodíte tam kód, dáte potvrdit a Steam už bude prostě počítat s tím, že na svém účtu máte tuhle tu hru. A když si potom zajdete do té knihovny, dáte si tam hrát nebo vyberete si tu hru, dáte hrát a už se vám otevře Planet Zoo a budete to mít takhle. Tohle to je hra po otevření a tohle to tam uvidíte. Takže doufám, že vám tohle video aspoň trošku pomohlo, pokud ne, tak když tak klidně napište nějaké otázky, komentáře pod video, protože já už mám tuhle tu hru instalovanou tak 2 roky, takže možná v praxi se něco změnilo, ale teoreticky je to furt to stejný. Možná nějaký kliky navíc u nějakého placení a podobně, takže tak a hrajte Planet Zoo, protože je to skvělá hra. Takže čau.